Dámy a pánové, naším dalším hostem je Luboš Pirko. Pan Luboš Pirko je zajímavý případ, s dovolením si troufnu říct, protože pracoval původně v jaderné elektrárně, že jo? Ne, já jsem to iba vystudoval. Vystudoval. Vy jste to vystudoval, jadernou fyziku? Ano, aplikovanou. A vy jste nepracoval v elektrárně? To jsem si netrúfal, protože tam ještě potřebujete další zhruba 4 roky tréninku a zkoušok a tak dále, abyste mohli robit. Aha, tak já myslel, že jste pak i pracoval. No a pak jste byl generálním ředitelem firmy, že jo? To. A pak jste se konečně dostal k tomu, po čem jste toužil, ne? Ano. K fotografování, čo? Tak. A potom, co jste opustil tu firmu, tak jste se tomu začal věnovat, ale profesionálně, jakože... Začal jsem to robit normálně profesně. To bylo v kterém roce asi? To bylo v roku 2000. 2000? 2000. No a jak jste začal? Tak člověk, že se rozhodne, že bude fotografem, to je hezký, ale jak to... Já bychom si dovolil ještě předtím, jako začneme hovorit, aby jsme hovorili k něčemu. Já jsem si vám dovolil donést v podstatě dáreček, tuto jsem jich donesl více, aby jsme to vyrovnali. Ne, to jste hodnej, no, protože to Janák nic nenosí, no. A z tohoto projektu mám pro vás jeden obrázok, který v podstatě ještě nikdo neviděl. Jo, ten je úžasný. Okrem vás, a je to pan Menzel. Tak to takhle ukážem, ten je úžasný. Aha. Tak to, ten je krásný. A vzhledem na to, že já mám rád loajálních lidí, já bych si dovolil jednu knížku věnovat tuto pánovi Vodvárkovi. No to budete hodné. Jako jedné. To je pro vás důležité, od teďka vám začnou nosit taky. To jsou ale pak se domluvíme na dělení vždycky, jako. Se může stát, že dostanete něco lepšího než já. Že? Ne, tak děkujeme za pana Odvárku taky, no. A my tady máme některý z těch vašich fotek, že jo? Tohle třeba úžasný. Toto je vlastně poslední projekt, který robím, protože fotografovat nahé ženské tělo je vždy výzva, je to krásné. Já to jsem vždycky chtěl. Třeba to zkuste to. Ne, ale tam je taková základní rada, jo. Jako necítím, no to je nádherný. No, ale já vždycky si říkám, já bych to focení a takový to bych všechno jako zdal. No a ten začátek, jako. Dobrý den. Zoberte telefon a fotě. Je to strašně jednoduché. Ne, nemyslím tenhle telefon. A teď ho jako přijdu a teď jaký řeknu, sundej to ze sebe, jdem na to, nebo jako... No, já vždy hovorím o tom, jakou mám představu, co chcem spravit. No. Většinou ukazujem, co jsem urobil. No tak dobře, to já nemám co ukázat. Dobré, urobíte to s někým, poviete, OK, fajn, potřeboval by som takéto něco spravit. Najdem si někoho, kdo je ochotný, to znamená, nezačínám tímto samozřejmě jako prvým. Takže nějakou takovou holku, která bude ráda, že ji vůbec někdo fotí. Ano, ano. No, můžete jí za to zaplatit. No, že bych jako jí fotil se zavřenýma očima, ale... No, fotím, ale... Všetko je možné. Nějak začít musíme. No. Teď ona bude říkat, ukaž mi to, a řeknu až potom. No, nebo oni to chtějí vidět, ženy, vždycky, že jo? Některé nechcou. Některé ne? Ne. Ten začátek mě přijde hrozně těžký. No a tak já bych si udělal takovýhle fotky, řekl bych, to jsem dělal takový takzvaně uvolněný tvary a teďko bych chtěl dělat jinou sérii. Tak to bych řekl, o co mi jde. A teď přijde ten moment, jako kdy musím říct, aby se svlíkla, ne? No. No tak jak to řeknu, jako? Jdeme na to, pojďme na to. Takhle jo. No jasně. Jo, pojďme na to. A na co kdybych zapomněl, že mám foťák vůbec sebou, jako? Víte, ono pojďme je... Na... Jo, promiň, já mám takhle. A vy v zásadě uvažujete způsobem člověka, který to asi nikdy nerobí. Ne, protože já si myslím, aspoň já to vždy tak beriem, že fotografovat akty je velmi asexuální činnost. Jo, až velmi, tak vám se velmi. To zdá. Tohle to taky, to jsou krásné fotky, co vy děláte. Toto byl celkom zaujímavý projekt. No tohle to bylo v té vodě, že jo? Toto je, jak si pamätáte, jméno Martina Moravcová. No. Ona byla vlastně u nás medailistka olympijská, plavkyňa. S ňou jsem urobil vlastně prvé fotografie pod vodou.
A našiel som klienta, ktorý povedal, urob kalendár na olympijské hry do Pekingu. Aha. Nám sa to podarilo, bolo to veľmi úspešné a on vtedy povedal, dám ti peniaze na knižku. A to bol v podstate ten moment, keď si viete dovoliť spraviť potom ďalšie veci. Ja myslím, že vám je dá na vkladní knižku, ne ako na to, na výrobu, ako. No tohle je krásný. A to je pod vodou, jo? Všetko to je pod vodou. Ale pod vodou to je hrozne komplikovaný. Je to komplikované. Ja som mal výborného učiteľa v New Yorku, kde ten pán mi povedal hrozne veľa technických vecí. Kde napríklad tá voda musí mať zhruba okolo 33-34 stupňov, aha, aby nemala husinu na sebe. Ja som išiel vždy na jeden nádych dolu, museli sme počkať, kým odišli bublinky, potom išla ona, nafotil som 10-15 záberov. No a co by sa mi stalo, že ona by šla dolu a ja bych musel už nahoru zase? Aj to sa stávalo, aj to sa stávalo. To sa musíte naučiť. Že už bych bol bez bublinek, ako? No ja som bol jak balón niekedy, to znamená, som mal 20 kilov na sebe, aby som tam zostal. Jo. Takže to nebolo jednoduché. No tak dobře, ona sa spustila za vámi, tak ste udial... No, teď... Povedal som, čo chcem zhruba, aký tvar, aby spravila, ona to spravila, nafotil som, vyšiel som hore a vlastne až doma na obrazovke vidíte... Ten výsledek. Ten výsledok. No a jak dlho ste třeba byli v tom bazénu? Hodinu. Vždy hodinu. To bolo maximálne hodinu. Hodinu. Dlhšie sa to už nedá vydržať. No ale pak vím, že ste dělal nejaké fotky, že ste tam pracoval s pozadím ešte, nebo co ste to tam... Možno tu máme nejakú fotku. Robil som fotografie, ktoré je ťažko v zásade pochopiť človeku, ktorý nepozná ten no. princíp. A robil som v podstate niečo veľmi podobné, ako to máte tu. To znamená, odfotil som priestor, vytlačil som ho zhruba 4×5 metra na veľkú plachtu, dal som to do bazéna, tam som potom strčil babu v oblečení a odfotil som ju. Vtip je v tom, že musíte to fotiť veľmi širokouhlým objektívom, pretože ste pri nej zhruba asi takto ďaleko, ale pritom to vyzerá, že ste od nej 2 metre. Ja, ona voda taky přibližuje. A to je presne to, že tá optika v zásade tej, tá fyzika tej vody je taká, že keby ste boli ďaleko, tak ju nevidíte, lebo je tam modrý stĺpec. Ano. To znamená, musíte byť blízko a je to veľmi, ako, je to technicky dosť to náročné náročný, no. a sa to naučiť. Takže, a vždy ja som to vždy fotil na denné svetlo, ja som nepoužíval lampy. To znamená, potrebujete na to hodinu, musí svietiť slnko a všetko musí sadnúť. To znamená, musí to byť také, že urobíte a na konci musíte mať nejakú fotku. No to je obdivuhodný, protože já si to umím technicky představit, to je strašně náročné. Jako takhle pod vodou, nehledě k tomu ještě s tím nadechováním, jak říkáte. Ale to se dá naučit, já jsem vydržel pod vodou zhruba 1,5 minuty. No a stalo se vám třeba, že vám jste fotila ty a ona odešla, že řekla, už toho mám dost. To se mi nestalo, ale stalo se mi to, že mal som, já jsem v podstatě na konci fotil už len za kvabelami, protože s nimi se robilo nejlepší, protože oni no ve vodě, ten, jo, ve vodou. A sú to v zásade vždy veľmi krásne baby a dá sa s nimi robiť, pretože oni vedia, akým spôsobom to funguje. Ale stalo sa mi to, že prišla mi jedna akvabela, bola ráno na tréningu o 7, prišla a bola tak vyčerpaná z toho tepla, zo všetkého, že dostala krče. Normálne sme museli volať sanitku, Jež. Aby ona, aby neskolabovala. Hej. To znamená, to bol jediný prípad, kedy sa nám to stalo, ale dostala nejaké kalcium alebo niečo a v podstate... No ne, a pak je tam ešte, podívejte, vy takhle fotíte ty akty a pak to teda, tady ne, tohle sú portréty krásny. A když máte ten akt, tak si tak predstavujú, jak to pak ukazujete tý babie, jak vy říkáte. A ona řekne, ale tohle sa mi nelíbí. Ale to je jej problém. Keď sa to páči, musí sa to páčiť mne. Jo, no a když ona řekne, ja nechci, aby si tam tohle dával. Tak to tam nedám. Nedáte, jo? Nie. Záleží od toho, jak mám dohodu s ňou. Bude to na zmluve a poviem, OK, fajn, ja jej za to zaplatím. Alebo mám s každou, ktorou robím, tak v zásade musí mať privolenie na to, aby som to mohol uverejniť, lebo ano. To inak nemá zmysel robiť. No a odmítne vám to taky niekto, niektorá, nebo řekne to, ne, nebo s tebou tvotiť nebudú? Ako... Vždy je to na rozhodnutí jo. Toho človeka. No a stalo sa vám to niekde? No už keď ten človek povedal, že chce, tak sa mi to v zásade nestalo. Ale napríklad ja som vždy vedel, že baba, ktorá prejde prahom môjho ateliéru, viem, že ju zoblečiem. Vždy. Dokonca sa mi stala raz hrozne krásna, na toto mám hrozne krásnu príhodu. To viežem. Fotil som mamičku s malou dcérkou, mamička chcela byť do pol pása vyzlečená nahá, malú dcérku nahú má na seba pre tatínka fotku. Bolo leto, bolo veľmi teplo. Prišla dievčina, končili sme fotenie, prišla dievčina
A vyzerala, veľmi sa na ňu podobala. Tak hovorím jej, počúvajte, poďte sa odfotiť tuto, dajte si dole to tričko. Tak ona zobrala, šú, dala si dole tričko. Odfotili sme sa a ona odišla. Pýtam, potom hovorím tej mamičke, počúvajte, tá vaša sestra bola super. A ona hovorila, to nebola moja sestra. A kto to bol? No to bola babysitterka. To znamená, v tom danom momente, v tej danej chvíli, tá baba sa proste nechala prehovoriť a urobila to úplne spontánne. Ja som bol úplne čudný cudzí človek, ja som ju nikdy nevidel. No vy ste pobavenej z toho. Pobavilo vás to asi tak isto, keby sa vám to stalo. No. Ale mne sa líbí, jak říkáte, že jakmile přejde práh toho ateliéru, tak víte, že ji ako svlečete. Áno. A vy ste friško, ne, po focení? Ako to? No, ako, že ste svieží po focení. No ja fotím v zásade len raz denne, keď fotím. Jo. Ako nefotím viacej, pretože takisto ma to unavuje. Ja som, niekedy sa fotilo dlho, niekedy sa s modelkami, väčšinou keď chodili úplne mladé, tak sa fotilo tak, že, lebo oni boli vždy veľmi nadšené a robili všetky tieto, tak sa fotilo niekedy na plech, sa tomu hovorilo. Nedal ano. Sa tam film ano. A cvakalo sa. No to oni, som měl na mysli práve. A oni robili tie pózy a potom sa do toho dal film, lebo ten film bol drahý. To znamená, a potom, a oni už boli unavené a potom z toho vyšli najlepšie fotky. Dneska na tom digitále môžete fotiť do Aleluja. Akurát si tam nedáte kartu. Tam to nehrá. A pane Špirko, dovolte, vy ste ženaté? Nie. Ne, to hodne vysvetľuje. Ľubo Špirko!